V Rovia můžete rychle zpracovat více faktur najednou a převést je do přehledné tabulky. Nejprve si vytvoříte novou tabulku například pro přijaté faktury, účetní kontrolu nebo konkrétní období. Potom vyberete připravenou šablonu podle toho, jaké informace chcete z faktur získat. Může jít například o číslo faktury, dodavatele, IČO, datum vystavení, datum splatnosti, částku, měnu, DPH nebo variabilní symbol. Následně nahrajete jednotlivé soubory s fakturami. Jakmile jsou dokumenty připravené, spustíte jejich zpracování. Rovia projde všechny faktury a vytáhne důležité údaje do strukturované tabulky. Místo ručního přepisování údajů z každého dokumentu tak rychle vidíte všechny faktury na jednom místě. Tabulku můžete dál kontrolovat, filtrovat a porovnávat podle údajů, které jsou pro vás důležité. Pokud některý údaj chybí nebo si ho chcete ověřit, můžete si původní fakturu otevřít přímo v Rovia. Potřebné informace pak jednoduše dohledáte a doplníte podle konkrétního místa v dokumentu. Výslednou tabulku si můžete prohlédnout přímo v Rovia nebo si ji stáhnout a dál s ní pracovat v účetnictví, reportingu nebo interním procesu.